Ještě před začátkem videa bych byl moc rád, kdyby se spojil na můj druhý kanál Vendelitu, kde natáčím úplně ostatní jiný hry než jenom Minecraft nebo Roblox, a zanechal tam odběr, protože už jenom za chviličku tam bude 100 000 odběratelů a byl bych moc rád, kdyby jsme to dosáhli do konce roku. Takže nezapomeň určitě hodit odběr a zaškrtni samozřejmě zvoneček, aby ti neuniklo žádný nový videjko. Čau, se já jsem další videjka, dneska tady další videjko z lovců démonů se Simonem. Zdravím! A ano, konečně mám na sobě čapku. Už nejsem. Ano, nejsem trapák jako Simon, nejsem takhle, nechtěl jsem říct, už nejsem trapák, už jsem jako Simon, takhle jsem to chtěl říct. A, tak. Jsem se splet, pardon, omlouvám se, nevadí, nicméně, lidi, dneska máme tady vánoční náladu, ano, to je z toho důvodu, že momentálně tady máme Vánoce za rohem, zítra v podstatě by měly být Vánoce, pokud se nemýlím, pokud to vydávám opravdu v neděli, já nevím, ale mělo by to vycházet teďko v neděli, takže ano, měl by zítra být Vánoce, takže já doufám, že se těšíte, že ano, Simon, ty se taky těšíš. Jaj, to se, už vidím, jak bude papat. To je ten řízek pořádnej. Pořádný macik. Ježíš Maria, no, jako to opravdu budeme potom oba dva takový mackové, až to sníme všechno. No, je, tohle zabijem, ok, dobré. Ty tady máš co dělat, pohoda. Díky. Ale to je také, co ti jako nedá další hápečka, ale pohodička, těž se z toho. Nevadí. Nicméně lidi, samozřejmě, aby jsme měli nějakou tu vánoční náladu, tak samozřejmě na to potřebujeme mít tady na začátek si tady dělat nějaký strom, že jo? Protože bez stromu to není ono, že jo, Simon? Přesně tak. Jako, je to takový naprv. Stromčeku. No. Co by to bylo? Jako, aby jsme měli pořádný strom, tak potřebujeme samozřejmě jehličňan. To je takový ten, že jo, takový smrk, že jo? Takže já mám takový, že právě v Minecraftu nejsou. Tady v tom tom jako, myslím, že tady nejsou, ne? Hendali. Chvíli, počkej, já to vyřeším. Do konce těch Vánoc se Simon bohužel už nevrátil. Pokud dáš ale like, tak se vrátí na tyhle ty Vánoce. Už zhodal? Jo? No, tak se jdeme na to podívat. O rok později. Vendali! No! Už letím! Je! Máš na strom! Konečně! Se vrátil! Každou chvíli. Já tě nevidím, kde jsi? Počkaj, cest preletíme tuto, pozri se, už letím. Já už tě vidím. Já jsem si říkal, kde tě sakra můžu najít, protože já jsem paní, jako tady čekám rok, boha. No, tak někdy jednoducho musíš odcestovat daleko, do dalekých krajin, aby si získal to, co chceš, ale v každém případě ten strom tu je. Díky bohu, našli jsme to, i když teda máme to jako na další Vánoce, ale i když to vůbec jako nevadí. Ale díky bohu za to, máme konečně normální strom na Vánoce. Tak s tím přistaň. Vidět a po roku je skvěle. Sakra, no, nechceš už zase vodit? Mohl by som, tak samaj. Tak naschledanou. Dobré, tak ne, no, nebudem dělat, hej. Dobré, tak to tady zasaď. Já, dobrá, tak, okay. Mezi tím lidi, než to Simon zasadí, vám tady hodím tu nepovedenou scénku, když jsme se tady teďko střetávali, protože hej, to byl největší trapas v životě, bože. Proč musím vzpomínat na takovéto věci? No dobré, mám to tam. No tak to teda jdeme tady konečně postavit, no postavíme potom něco jiného, že jo, na konci večera, to je jedno. Dobré, máš bombu? Já jsem raz bombil, už mi to zjedlo, tak počkej. Počkej, já mám taky nějaký bombil, tak já to taky zkusím postavit, jo? A všechny musím, nebo stačí jenom jeden? Já nevím, podle mě to nemá být zemi. No doha je. Ale na to bylo dobrý. Já už mám jakože jenom 21 bone meal ze 36, takže já mám 100 kostí, buď pohodě. Dobré. No počkej, ale tu to bude, tam jak mal být, tam aj bude. No. Dej to tam, ještě, tak, pecka. Tak, a já to jdu teda bone mealovat pořádně. Je trošku jiný, jak jsem doufal, ale... Prý, no já vím, že tam existujou, ale proč vypadá úplně jinak? Ok, lidi, já dám time.
Time set 0, aby jsme viděli krásný nový stromeček, vlastně, který je fakt retardovaný. Já musím dát ještě jednu šancu, počkej, pojď sem. No dobře, Simon má teda ještě další zeplingy prej, no tak jako jdeme se na to koupit. Aaaa, nádhera, je tam, ano. Ty kriplák pod preč. Ježiš, mám jakýho kripla, lidi, to je hrozný. A já si to nechám však, aj oni oslavují Vianoce, pohodičke. Jako, tak, to, jako ne, jsou to těžší iba stromy. Já, jo, přesně tak. Jako, že takhle velký, to jsem jako nečekal, takovýhle velký trup, to je. Nevadí. No, je to fakt jako divný. Nevadí, no, ale nicméně. Dobře, no, jo, počkej, Karola, to už jsme taky jednou takhle pojmenovávali, ne? Ano, já nevím, tak je klasické jméno mi to přijde. Já myslím si, že jo, protože Karol mi něco fakt připomíná. Dobře, no lidi, to, ale dobře, nebudeme teď tady řešit takovýhle kraviny, protože dneska máme řešit Vánoce. Takže nevím, co budeme dávat nahoru. Simon, co chceš dát úplně nahoru, jako hvězdu nějakou, jako já jsem tam dokonce videa postavím úplně v pohodě. Takže ty si tam pak jako stoupneš, že budeš ta hvězda, jo? Přesně tak. No dobře, tak beru tě za slovo. A ještě dneska lidi máme na plánu jednu takovou další věc. A to, že v podstatě tady ten modpack má v sobě mod, který se jmenuje Pet Inventory. Inventory Pets. Něco takový dlouho, počkejte. Inventory Pets, ano. Vidíš, to já jsem obrátil, ale prostě, no, dobrý. Nicméně, tady v tomto modu máte možnost, že si můžete vycraftit 5 různých svátečních nějakých petů. Právě tyhle ty peti většinou dělají nějaký věci. A těch speciálních 5 petů by vám mělo dát speciální armor, který je dostupný opravdu jenom, ale jenom od, mám dojem, od 14. do 25. myslím, že? Myslím, že tady nějak jsme to pozerali, hej. Od 14. do 25. prosince, takže nikdy jindy to nemůžete dostat, což je docela zajímavý, že to takhle je udělaný. Takže dneska si to vycraftíme, máme jedinečnou možnost, protože za chviličku ty kráso, no, to už nebude možnost to ani vycraftit ty kráso. Budeme, no, jdeme si to vycraftit, uděláme to asi postupně. Je tak jedna taková věc, aby jsme tady čisto, se robí na Vianoce, prece. Vždycky mamička přijde a musí to být čisto, aspoň na tě Vianoce, hej. To je pravda, no jo vlastně, no a dneska tady ta mamička byla a Simon jako řekl, no tak dobře, jak já to tady uklidím, no. To si zároveň můžete všimnout, že tady to máme takhle jako trošičku uklizené, že tady nejsou čestky. Tady máme uklizené ty naše trofeje, hej. No a důležité je to, co je tuto vovnútri. Kdekoliv jdeš, víš kam jdeš, aspoň konečně, že víš, co se to je pravda. Čučte na to. Tady ty srdíčka, ty jsou moje, jenom by the way, jo? Nie, ale můžeme se tak zatím tvářit. Jsou Vianoce, budem dobrý. Ale iba dnes jsou tvoje, takže si. Jenom dnes? Počkej, jenom dnes říkáš? Tak jsem dostal za to, hej. Pěkně, ty ševrak! Sakra, už nemám expy, do hajzlu! Tak mám aspoň teda po 3, no tak nevadí, no tak. A někdo písal ještě dávnejšie, čo jsem viděl v komentáru, že máme urobiť iba magický diel a keď sa pozrieš úplně do hornej česty, je to tak, připravené. A je to ako tak připravené, čiže jedného pekného dňa bude iba magický diel. Doufejme v to, protože tady to fakt jako Simon to tady jako rozstřídil, mám tady jídlo, hej. A když to jídlo si nemusel dávat sem, my tam máme českou tý farmy. No tam je viac menej všetko, čo sa týka akékoľvek prírody tuto, čo mi napadlo, vieš, je tu Nemo, je tu ryba, je tu bone meal, je tu akácia, že všetko je tu spolu, to no, tak nažíva, vieš. Dobre, nažíva. Tak jo. Inak, ja sa kouknu, jestli tady náhodou nemáš niekde ty emeraldy, protože já teďko nevím, jestli, máme tady emeraldy a potom diamanty. Hej. Takže tu tady potom budem brát věci na kraftění, protože my dneska teda budeme dělat ty inventory pety. Z toho důvodu, aby jsme z nich získali to legendární brnění a legendární sword, který má docela dost velký damage, takže jdeme se do toho vrhnout. Všech 5 jich musíme udělat, ale nevím, jestli jich musíme udělat jakoby, jako dvakrát, nebo možná bychom dvakrát i mohli, teoreticky my na to věci máme. Vlastně, můžeme, a akorát jediný ten kůk je možný problém, ale aj tak to jdem těž pozrieť ještě, protože já si vzpomínám, že my jsme boli někde, kde jsem bral, na 100% jsem bral nějaké kokoa bíny, čiže idem pozrieť na jedno miesto. Mm-hmm. A tam když som tam zajdi a ja si začnu pokraftiť. Ja začnu tady tohoutou Christmas tree petem, to je teda první pet, který ho tady dneska uděláme. Ten se teda dělá ze 3 redstoneů, 3 emerald nuggetů, anebo dalších 3 redstoneů. A pak tady máme tady ten cookie, diamant a gold ingot. Právě my potřebujeme ten cookie, jeden podělaný cookie. Máš? Hej.
A máš přímo jako cookie, nebo mám kokoabíny? Takže okay. To je v pohodě. A kokoabín potřebujeme na to ještě dvakrát víc, který bychom teda teoreticky měli mít snad tady? Máme víc tady, jo. Takže pecka. A máš jeden nebo dva? Mám šest. Tak pecka. Takže počkej, já tady vezmu dva... Já těch se mají hodím rovno. Čtyři? Potom. Jo. Pobery kludně viacej, já tak máš určitě toto celý inventár hnusný, špinavý. Ano, samozřejmě, omlouvám se lidi, že bohužel dneska to zase je trošičku špinavé, neuklizené. Já vím, možná na ty Vánoce jsem si mohl uklidit v inventáři, ale tak... No. Ale jsou už šestky aspoň, hej, tak nemůžeme chce všetko chtít. Jo, nemůžete mít všechno prostě, no takže tak. Když, hej, já, hele, Simon, když jsou ty Vánoce, říká se, že by se mělo dávat, jo, tak... Samozřejmě. Na. Ježiš, to je zlaté. Teraz sa cítim, že by som ti aj mal niečo dať. Fú, počkaj, pozriem, čo tu ja také môžem. Tak na, vem si. Ježiš, Marian, nepros. Dobrý. Tak počkaj, ďakujem, ale... Vieš, ja sa nechcem, aby si sa teraz cítil tak, akože, taký ukrátený. Áno. Tak, ja viem, aký si ty taký žebrak na peniaze, tak... ja som je zrovna tamhle vzadu vyhodil, ako nechci nič říkať, jo. No, dobre, tak, ako, tak... Ja ti jsi mi dal jenom 11, cože? Pozri, ale myslím si, že tento vypovedá za viac ako 11. To máš pravdu, hej? Nemáš zač. Ďakujem, díky. Alebo ja si vezmu ty srdíčka, potom nevadí. Nie. OK, máme tady teda ty emeraldy, tak já z těch emeraldů, vlastně mi v podstatě stačí jenom jeden. Pak vezmu ty tři stone. Vám. Tři. Je potřebuji jenom diamanty, pokud se nemýlím, jo, diamanty a potom ještě i goldy, jo, a jeden gold, takže vždycky tam dole to máš dva diamanty, dobře, takže tyhle ty tady takhle krásně vrátím tyhle ty věci, teda jako já nevím, jak si mám vzít k sobě, když mám plný inventář, to teda jako nevím, vyřeš, ne? Počkej, já to vyřeším jinak, já si to dám do mýho baťohu, že? Moudro. To bych jako možná mohl, že? Já vím, že mi někdo zase psal taky prostě předtím, že ty máš tak kolik baťohů, nebo máš baťoh a nic si do ní nedáváš, jo, říkám, super. Pozri se do horné čestky, toto je třetí knížka, kterou mám už, nebo jsem jich dvakrát ztratil. No víš, to prostě, Simon tady neumí to dělat s těma věcma, no, je to fakt zajímavý. Hele, koukali, získali jsme emerald nuggety právě z jednoho emeraldu. Takže točku tady můžu takhle sem hodit dvakrát, pecka, tady dáme tyhle ty redstony, dva diamanty dáme sem, gold a tohleto. Pecka! Tak máme dvě, hej? Jap. Nice. Strobeček! Oh. Nejlepší vždycky, jak se to hejbe, ne? Hej, hej, to. Ruky. Prostě svítěj ty světýlka na tom. A ještě ta pusa! To je pecka. Ale mě teďko zajímá, jestli to teda bude fungovat. Měl by to snad fungovat. Klikni pravý tlačítko. Je to tady! To počkej, necháme si jich na konec všetky. Chceš? Já nevím, co bude lepší. Tak jo, necháme si to na konec. Koukám, že no, only valid during Petmas, December 14 až 25. Vidíte to, lidi? Prostě jenom během tohodle. To je docela jako zajímavý, fakt jako, a můžeš vždycky no. Jako jeden získat z toho, že už to napíš, že jsi získal ten gift, takže... A já se bojím, jestli to náhodou nebude jako jenom ze všech petů, ty krás, snad ne, to, aby to nebylo uvidíme. Napsané, jako že jenom prostě jeden den to můžeš dostat. V každém případě se dneska obdarujeme. Ano, tak. OK, tak jo, takže to by byl první pet, který jsme teda chtěli vycraftit, potom je tady další pet, který se jmenuje Menorah pet. A tu máš potom crafting. Jaký crafting, co? Na sebe, tu. Pecka. Ten se teda dělá z goldu, hlavně. Potřebujeme gold nuggety, diamanty, lapis a gold ingot. Takže... Jdem to zohnat všetko. Jo. Já jsem kouknu gold. Gold u sebe nemám, myslím, že... No, gold u sebe nemám. Takže já za tebou jdu taky. Ne, pozri, my to vyřešíme úplně jednoducho. Tady tady posem. Jo. Tak. A diamanty máš taky? Jak tam radši běží zase. OK. Dobrý, tohle to máme. Uděláme si i ty nuggety. Pecka. Mám. danke. Takže jednoduše takhle. OK, to by mělo být v pohodě. Tady dám dva. Tady dáme tyhle ty dva. A ještě nahoru teda dáme dva lapisy. Dva a dva.
Pecka, máme dalšího peta. Takže já ti ho rovnou hodím, když tě Simon mám. Jinak lidi, omlouvám se furt za ty lagy, nebojte. Po novém roce bude nový počítač, že už by to mělo být v pohodě. Už jsem tam se ty lagy, no, takže to taky napadne. No. Ono, my už máme ten gift, ono to bude jako jeden. To jako vážně? Hej. To ne. A počkej, dá se to třeba nějak bochcat? No akorát jsem se šlo pýtat, či se nemůžeme nějak očítovat. Ty kráso. Počkej. Nemůžeme. Jako to je na prd, hej, proč to nejde? Já nemůžu mu dát tebe? Počkej, timeset mu dáme znova. A furt ne, nejde to, já jsem si myslel, že to nejde jako v Minecraftu počkej, den. Timeset, víš, jako například 23 tisíc. Tábo jakože, nevím, a kolko to bere čas, ono to bere normálně, ne? 18 tisíc. To bere asi prostě normálně čas, jakože v Minecraftu, jako reálně. A nebo mě napadlo? Co to třeba zkusit udělat tak, že vypneme Minecraft, nastavíme si na počítači momentálně, že máme jako den druhý, jakože teďko máme 19.12. Takže bychom to dali jakože bude 20. Oh. A třeba by se to dalo takhle vochcat. A pojďme to zkusit. Jdem to zkusit lidi, schválně si to půjde. Tak jsme zpátky. A jdeme to teda zkusit. Přepnuli jsme si teda čas na 19. A jde to. Jde to, kámo. To si děláš srandu, kámo. A je to super, ale... Hej, to je pecka. Ale teraz jako budeme stále po každém vyrobení muset přepnout čas. Jako je to pěkně naprt, abych se přiznal těho, jako, že to tady budeme muset přepínat. Já nevím lidi, my si asi možná spíš hodíme game mode, protože my v podstatě uděláme jedno a to samý, jakože v podstatě my si vycraftíme ty věci, to o to nejde, ale jde spíš teďko o to, že... Ne, se neodhlasujeme, neprihlasujeme si, ale tak... A jako to tak, nemusíme přepínat. Tak jako tak, my jsme to stihli do těch Vianoc všetko získat, takže to není žádným způsobem cheat, je to... Čisto by to bylo teda všetko na video. Takže, přesně tak, no, takže tak. My si ještě musíme vycraftit tři pety, což je tady ten Mishuma Saba pet. Na to potřebujeme momentálně Emerald Nugget, ten už máme, Gold Nugget taky máme, Diamond, dva Redstony a Coal Nugget. Jdem po Coal Nugget, jdem. Jo, Coal Nugget, potřebujeme jedinej. Takže počkat, jakže to bylo ještě jednou. Dva Emeraldový, jasně, takže Emeraldový Nuggety, šup, šup. Já ještě akad udělám možná víc těch emeraldových nuggetů, jasně, děkujem. Já mám to. Teďko potřebujeme gold, jasně. Proč se mi to teďko dalo pryč do háje, to mi se také jako vysvětlí kdo. Netušíme, nikdo. Tady musím dát ty goldový, když já mám jenom jeden, aha. Já jsem myslel, že jich mám víc, dobře no, tak prej ne no. A ono ne. To je jako pěkně naprt, no. Šup, pecka. Goldový dáme teda nahoru, ještě jednou. Coal. Emerald. Dolů dáme gold. A do prostředka je podle mě diamond. A prosím tě, co je v dolních pravým a levém rohu? A na to... Redstone, viď? Redstone, hej. Jo, je to tam. OK, máme další dva pety. Tady tohodle? Takovýhle svícen. A nepojď, nejvnuť, škoda. O, dobře tak. Takže máme v podstatě dalšího peta. A teďko potřebujeme ještě poslední dva. Politically correct pet, což teda nechápu, proč je holiday. Nevím. Je to takový jakože sluníčko. A pak tady April Fool pet, což by mělo být něco jakože na apríla, jenže jako, no, ok, no. Máš klej, prosím tě? Byl jsem ho právě vyřešit. Dobré, paráda. A jsem odpadal, že tam je a išel jsem rychle pošepit, že jdeme salportovat a išel jsem si... Počkej, máš jeden nebo dva? Já jsi dva, mám dva. No, potřebuji ještě druhé, hej? Ty věš to, že já vždycky berem za všetko viacej. Já vím, no. Tak dva potřebuji kvůli tomu, abys to měl taky ty, já že jo? Jasně, hej. Takže prosím takhle... proto, vidíš, ani by mi to nedošlo normálně. Co k tomu potřebujeme? Jo, diamond a gold, jasný. Takže takhle. Diamond, gold, je to tam, kámo? Už tam běžím. A já si udělám taky jeden. Ok, teda ještě neběžím. Ale už tam budem běžet. Takhle, gold, diamond. A tak to, hej, co je nahoře? Já teďko nevím, co je nahoře. Ale ten klej. Jo, já si říkám do HM, okej. Tak, už mám i druhý. Tak, máme takovýto sluníčko.
Teď v podstatě ty pety potom si budeme dávat asi sem, nebo já v podstatě ani nevím, co bychom, kam bychom to jako mohli dát, no. Dobře, April Fool pet, na to potřebujeme Tripwire Hook. To je jediná věcička. Dobře, tak jsem on to už teda udělal, dobře. V pohodě. Potřebujeme Obsidian Nugget. To by mohl být problém. Já pak jsem teďko čekal, že a teď se před věcej, Mona. Není problém. To si děláš ze mě legraci, ne? Ježišmarja, on má fakt všechno. OK. Redstone, Diamond Gold a Tripwire Hook. Dobře, Tripwire Hook ten jde nahoru. Obsidian ten jde sem. Diamond Gold a na téhletý straně ty krásu, já nevím, na pravý straně nevíš co je teďko. Je ten obsidian. Nalevo, teda promiň, nalevo. Na pravý straně, nalevo, o je redstone. Jo, bo já si říkám do HE. Tak jo, máme to, je to tam, poslední. Pěkně. Na, tady máš peta. Pecka, máme všechny pety. Kde ti neopravím? Co to? Počkej, já ještě nemám v inventáři. Ježišmarja, co to je? A tadyto se má, tadyto ten pet je jenom do, jenom v aprílu. Ježiši Kriste, lidi, tohle to je fakt největší kravina, co může být. Počkej, tento je iba aprílový? Prej asi jo. Aha. Ale tam je jako napsáno holiday, jo, takže jako no. Takže budeme ho brát jako teraz, hej. No, tak berem ho tak. A potom zrovna na apríl, takže pohodě. Jaj. No, dobré, proč ne, okej. Okay. Tak, a myslím si, že bychom si teďko mohli otevřít ty dárečky, co ty na to? Počkej, nejprve to vyřešíme takto. I když nejdřív, počkej. 1, 2, 3. A, jo, díky. Tak jinak se to pošefit nedá, tak aspoň takto to vyřešíme, jak to máme v tomto jednom videu. Ja, mohli jsme si každé video otvoriť jedno, ale asi bude rozumieš takto. Jo, no, tak, hele, mám to otevřené, tak otevřím, mám to tady, tak můžeme na to, 3, 2, 1. Ender Pearl, aha. Oho, my jsme dostali to jisté. Lidi, by the way, se těch dárečků bychom měli mít teda možnost si získat právě jeden takový super zajímavý armor. A to konkrétně tady ten Soulsight armor, tady vidíte ho v inventáři, jo. Tady ten armor bychom z něho měli nějak získat, ale z těch dárečků, jo, prostě vy je můžete získat jenom jako po omezeným množství, no, takže uvidíme, jak to dopadne, no. No pojď. Mně třeba teďko nejde otevřít ten dárek vůbec, já nevím to proč. To jde, toto iba jedenkrát od dňa, alebo čo? To si děláš legraci, kámo, jestli to jde jenom jeden za den, to ne. Gustav, počuvaj. To si děláš fakt legraci, že to je fakt omezený na ten jeden den. Bože můj. Na to se dá povedať iba jedno. To je pravda, no. Ale kámo, ale myslím si, že to uděláme asi jednoduše. Prostě jakože nám to takhle nejde. Prostě Minecraft nás zklamal, tak to uděláme jednoduše. Samozřejmě u vánočního stromečku by měly být dárečky. Tak máme prostě u vánočního stromečku dárečky. A počkej, celá rodina, nech tam jsme. Počkej, daj mi sekundu. Hned zobedím všetkých. Celá rodina? Já privedím všetkých. Jo, aha. To si teďko trošičku připadám jako divný, když tam budou ty hlavy s náma. No nevadí, proč ne? Jednoduše ti to řeknu. A počkej, jak oni jsou reální. Aha. Kam víš, co bych nemohl, kdyby se teďko spavnulo, kdybych to dal takhle na ten klej nebo něco takovýho. Ty kradeš dárky! Ale počkej, jak já jich rozdávám. No, to teda jako nevím, no. Počkej, ty nemůžeš být očetký, pojď sem. Kriste. To prostě jinak nejde. Okej, no. Bože můj. Dobře, lidi, no. Já myslím, že pro dnešní videjko to asi bude stačit. My si užijeme Vánoce, ale teda jako moc je neužijeme, když si ty dárečky nemůžeme otevřít, ano. Aspoň máme takovýhle novýho kamaráda, který nám bude dělat takovýhle zvuky po cestách. Ale za to minimálně dalších 5 dělů si můžeme každý den otvorit jeden darček. A do háje. Takže asi tak. No, lidi, my se uvidíme někdy příště u dalšího videjka. Přejeme vám všechno nejlepší, jo, jasný. Přejeme vám veselé svátky. A vy doužijte v pohodě, ano. A víte co, lidi, uděláme takovou challenge. Až budete u vánočního stromku, udělejte na před rodičema tohleto. Prostě tenhle ten zvuk udělejte. A jak to natočíte a odpověděl vám takto?
Tak vám něco dám. Přesně tak. Ne lidi, pokud to uděláte, tak to napište potom do komentářů, že jste to opravdu udělali před tím vánočním stromečkem na štědrý večer, protože jestli to uděláte, tak je to šílená challenge a my budeme hrozně rádi. Bude to největší sranda, co může být. Ano. OK lidi, myslím, že to bylo všechno z toho nebrýka, my se uvidíme někdy příště a zatím se mějte. Tak já čus! I run away!